floor. Girls dance. But your final is samba. Thank you.
Amen. Aroma. Thank you, couples. Information for couples and for judges. Pasulunda, we will play only to the second highlight. Hrajeme dvě koruny pasodoble, tak vy už se vzorně připravujete. A také připomenu, že na svoji soutěž se mohou připravovat juniorské páry. Standard. Budete tančit semifinále po skončení tohoto kola. And all these couples will perform their jive.